Záchvat má šanci, ukázal nový posudek. Požárem poničená střecha získala krov a dobroty kuchtí mezi regály v knihovně. Bohumín podá kasační stížnost k nejvyššímu soudu kvůli nevyjasněné trase vysokorychlostní trati na svém území. A v nových zprávách taky retrokino kavárna, další kus cyklostezky nebo přírodní učebna v zahradě školy ČSA. Vítám vás. Projektem Talent roku 2019, kterým Bohumín oceňuje úspěšné žáky, se zabývali radní na listopadovém jednání. Řešili taky budoucí využití fotbalového hřiště ve Vrbici, grantovou činnost příspěvkových organizací nebo dotace na rekonstrukci starých plynových kotlů. Vybrané body programu komentuje radní Věra Palková. Na 21. jednání jste mimo jiné schvalovali projekt Talent roku. Opět bude Bohumín oceňovat talentované žáky základních a středních škol. Je tomu tak, již po 17. budeme oceňovat úspěšné žáky základních škol a středních škol, kteří dosáhli na medailové pozice v rámci vědomostních soutěží v okresních, krajských a vyšších kolech. Chceme také ocenit družstva ve sportovních a jiných soutěžích a letos rekordní počet 110 oceněných žáků a 39 učitelů, z toho bude 38 žáků jednotlivců a 6 družstev sportovních a 5 družstev ostatních. Přijetí starostou města se bude konat 25. listopadu pod Zeleným dubem a já bych ráda poblahopřála všem žákům oceněným i jejich učitelům, kteří je na soutěže připravovali. Také jste se zabývali dotacemi, městskými dotacemi, konkrétně na ozdravné pobyty žáků. Je to už tradiční program, kdy město přispívá školám, aby mohli žáci vycestovat během topné sezony za zdravým vzduchem. Jedná se o projekt, který schvaluje zastupitelstvo města. My každoročně přispíváme částkou 1500 Kč na žáka na adaptační pobyty a 1000 Kč na předškoláky, kteří se účastní škol v přírodě. Ale my jsme na radě města schvalovali peníze, které je možné získat ze Státního fondu životního prostředí. A to jsou také projekty, které slouží prospěšnosti zdraví našich dětí a základní školy se pravidelně těchto projektů zúčastňují. Tentokrát jsme schválili programy za 400 tisíc zhruba pro základní školu ČSA a Masarykovu. Ostatní základní školy budou žádat ještě během letošního roku a díky těmto penězům žáci vycestují na ozdravné pobyty přibližně na jeden týden za čerstvým vzduchem. Bohumín má v kraji ojedinělé dotace, je to originální projekt, jsou to dotace na výměnu starých plynových kotlů za nové a také na individuální odkanalizování. Budou pokračovat? Je to program, který skutečně našel velmi pozitivní odezvu mezi našimi lidmi. V letošním roce jsme již uspokojili 92 žadatelů, kteří získali 15-tisícovou dotaci na výměnu starého plynového kotle za nový plynový kotel. A také jsme 25 žadatelům dali nenávratnou finanční výpomoc bezúročnou půjčku ve výši 50 tisíc. Jsme rádi, že takováto odezva mezi našimi lidmi existuje a proto připravujeme další pokračování tohoto projektu v příštím roce. Obdobně úspěšný je i projekt, kdy nabízíme dotaci až do výše 50 tisíc podle skutečných nákladů pro jednotlivce, kteří si chtějí odkanalizovat svoji nemovitost. Také jsme schvalovali jednoho dalšího žadatele. I tento projekt bude v příštím roce pokračovat. Obchvat, po kterém volají obyvatelé bohumínské části Skřečoň a sousedních obcí Dolní Lutyně a Dětmarovice, možná přece jen dostane šanci. Doposud ho stát odmítal, byl příliš drahý. V původní studii z roku 2009 se proto škrtalo. Na stole je teď okleštěná varianta obchvatu, o skoro 3,5 kilometru kratší a 300 milionů levnější. Ulice 1. máje uprostřed městské části Skřečoň je aktuálně v Bohumíně dopravou nejvíc zatížená. Poslední sčítání proběhlo před 3 lety. Denně tudy projelo 11 000 vozidel, o 4 000 více než v roce 2010. Obchvat měl už na mále před 4 lety. Kdyby města neprotestovala, skončil by u ledu. Je to tady šílené. Mnohdy ani nemohu přejít cestu na zastávku. Vyjíždět ráno od školy na hlavní cestu je fakt zážitek. Kdo tu nežije, neuvěří.
Zpracovaná studie této stavby byla hodnocena v centrální komisi u ministerstva dopravy a protože stavba vycházela ekonomicky neefektivně, tak hrozilo úplné ukončení dalších příprav. Tedy se podařilo v komisi dosáhnout takového závěru, že vrátila komise ŘSD projekt přepracování s tím, že se mají hledat úspory. S obchvatem se v územních plánech počítá. Ostatně tento takzvaný prodloužený úsek Opletalovy ulice už je jeho částí. V tomto místě by navázal na plánovaný obchvat směřující za Novou Ves a dál k Dolní Lutyni. Původní náklady zdaní 3,5 miliardy korun připomněli starostové na jednání svazku měst a obcí Karvinska. Ospory se hledaly, samozřejmě trvalo to zase další 4 roky. Vznikla zkrácená varianta z původních 15 kilometrů až do Karviné, asi na 11,5 kilometrů. To zkrácení je kousek za mostem za řekou Olší v Dětmarovicích a v podstatě došlo k úsporám asi o 300 milionů korun a ta zkrácená varianta podle aktuálního ekonomického posouzení této stavby již vychází efektivně. Odborníci spočítali, že doprava dál zhoustne. V roce 2057 minimálně na 13 300 aut denně. Největší změny navrhuje upravená varianta v Dětmarovicích. Chce se vyhnout průmyslovému areálu a víc kopírovat trasu železnice. K nejdražším položkám patří most přes Olši v Koukolné na okraji Dětmarovic. Délka 320 metrů, cena odhadem 123 milionů korun. Bude ještě toto ekonomické hodnocení posuzovat znovu ředitelství silnic a dálnic, jak v Brně, tak tady místní oblast Ostrava. A poté, pokud toto proběhne, tak bude opět tato stavba zařazena na jednání centrální komise při ministerstvu dopravy a je, doufejme, velká pravděpodobnost, že komise posune tuto stavbu dál. Pokud by dostala zelenou, teprve pak by stát soutěžil projektanta a dotáhl přípravy do fáze stavebního povolení, následně realizace. I tak by šlo ještě o spoustu roků, podle optimistických odhadů ekonomického posudku minimálně 10 let, ať už kvůli výkupům či možným odvoláním různých stran, včetně ekologů. Většina škol v Bohumíně zůstala ve středu zavřená. Učitelé plus další pedagogičtí i nepedagogičtí pracovníci se zapojili do stávky vyhlášené školskými odbory. Oznámení na dveřích a tvrdá klika. Základní školy v tomto byly v Bohumíně jednotné. Neotevřela žádná z nich. Stejně jako většina mateřinek, s výjimkou 3. Nicméně její pracovnice vyjádřily podporu protestu. Stejně tak zaměstnanci obou školních kuchyní. Zavřeno měl dům dětí a taky krajská střední škola. Gymnázium se nepřipojilo. Stávkou učitelé po celém Česku vyjádřili nesouhlas s přístupem vlády k slíbenému navyšování mezd ve školství. Vyjednávání se ocitlo v patové situaci. Odbory se za komplikace se stávkou spojené rodičům omluvili. Desítky lékařů a zdravotních sester z různých koutů Karvinska a Ostravska na jednom místě. Bohumínská městská nemocnice pořádala mezioborový vzdělávací seminář. Letošní ročník nabídl téma popáleniny, jak na ně. Léčba návykových poruch, dekubity nebo chybné postupy spojené s vyšetřením tlustého střeva. Bohumínská městská nemocnice mimo jiné představila možnosti nového CT pracoviště, které v listopadu slavnostně uvede do provozu. Prezentaci přidali taky ortopedi, kteří využívají místní operační sály. Seminář nemocnice pořádala ve spolupráci s okresním sdružením České lékařské komory a slouží k předávání zkušeností. Je zařazen do systému celoživotního vzdělávání lékařů. Další večer na retro vlně nabídla improvizovaná kinokavárna K3. Filmové fajnšmekry potěšila sbírkou starých promítaček a originálních exponátů, zpravidla z animovaných filmů. Ať už šlo o kreslené obrázky nebo loutky, i více jak 60 let staré. Světem 16mm filmového pásu provází Antonín Drdla z K3, nadšenec a sběratel. V říjnovém dílu představil pásmo klasických animovaných filmů z let 1953 až 86, které Československu dělali jméno po celém světě. Například Lakomá barka, O skleničku víc, Otranský zámek či Svatební košile. V obdobném stylu kino na leden plánuje večírek na téma upíři.
Česko. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. V listopadu končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Tesaři staví novou střechu požárem zasažené části základní školy ve Skřečoni. Ještě než transportovali nahoru nové trámy pro nosníky, bylo nutné zpevnit zdivo v půdním prostoru železobetonovým věncem. Silný žár totiž dal stěnám z cihel poměrně zabrat. Odstraňování škod, které překročily 3 miliony korun, jde po etapách. Následky viditelné pouhým okem. Pořádný kus střechy v požárem zasažené starší části školy několik týdnů chyběl. Je často změnit. Těžké hranoly smrkového dřeva pro nový krov dopravil do prostoru půdy jeřáb. Začali jsme provedením nových kapes pro uložení nosných vazných trámů. Po zhotovení byly tyto trámy uloženy, byly dále postaveny sloupy, udělány hlavní vazby, postaveny průvlaky a budeme dále pokračovat tesařskými pracemi. Vidíme, že vyrůstá věžička, to znamená, že tvar střechy bude podobný té, která bohužel zhořela? Tvar střechy bude podobný té, která zhořela, ano. Byla složitější z důvodu jak výšky, tak z důvodu těch mohutných trámů, jejich hmotnost těch jednotlivých trámů je i větší, to znamená, tesaři s tím mají nějakou větší práci. 6. srpna a záběry, které obletěly díky sociálním sítím republiku. Plameny polykaly více než 100 let staré dřevěné prvky střechy a půdního prostoru bleskovým tempem. Hasiči zasáhli rychle. I tak byly škody nemalé. Přímo na střeše a taky v patrech pod ní, kam zatekla voda z hašení. Bude následovat celoplošné zakrytí bednění, bude provedena pojistná hydroizolace latě kontralatě a bude to připraveno pro položení krytiny. Jednotlivé detaily, hlavně na věžičce, budou docela problematické, takže souběžně by měly pokračovat potom práce na rozebrání odstranění původního stropu mezi druhým NP a půdou. Rekonstrukce spojená s odstraňováním následku požáru se protáhne do prvního kvartálu příštího roku. Náklady radniční odbor školství odhaduje zatím na 5 milionů korun. I proto, že plocha, na které právě teď stojíme, musí kompletně pryč. Strop, který dělí učebnu a půdu, nařídil statik strhnout. Nejdříve bude následovat práce, opravné práce v místnosti jazykové učebny. Poté, když bude proveden nový strop, budou odstraněny konstrukční vrstvy stropu nad prvním NP a statik dále posoudí, jestli je nutné ho vyměnit celý tak jako strop nad druhým NP. Školní rok se tady v září povedlo zahájit včas, navzdory omezením v zasažených částech. Nepřístupná je mimo jiné cvičná kuchyně, odborná učebna a část spojovacího traktu. Bohumín podá kasační stížnost k nejvyššímu soudu. Napadne rozhodnutí krajského soudu v Ostravě. Ten na podzim zamítl žalobu města na Moravskoslezský kraj kvůli stavbě vysokorychlostní železniční trati. Hejtmanství i přes připomínky Bohumína ponechalo ve hře 5 variant řešení propojení úseku na hranici Česka a Polska. Tím blokuje území a jedna z variant přímo prochází osadou Nová Ves plus plánovaným lesoparkem. Žaloba podle vyjádření vedení města měla smysl. Přiměla strany k jednání. Po medializaci se ledy začaly hýbat. V druhém listopadovém týdnu proběhne v Ostravě velké jednání s účastí zástupců polské strany. Bude se mluvit právě o kontroverzním úseku v Bohumíně a konkrétním bodu napojení na Polsko. Pokud se situace vyřeší, Bohumín kasační stížnost stáhne.
učitelky a učitelé, vychovatelky a taky kuchařky, uklízečky, domovníci nebo účetní. Bohumín ocenil jubilanty místního školství, pracovníky, kteří slaví půlkulatiny a kulatiny od 65 let nahoru. Čtyři z nich letos mají 85. Přijetí v secesním sále Společenského domu pod Zeleným dubem mělo slavnostní charakter. Každý z téměř 50 oceněných si odnesl dárkový balíček a květinu. Speciální poděkování město věnovalo Miroslavě Absolonové za dlouholeté vedení mateřské školy v Nerudově ulici a aktivity v oblasti speciálního školství, konkrétně v logopedii. Obrovský kus práce má za sebou taky Iva Birgusová. Její soukromá mateřinka Bambino v Záblatí patřila k oblíbeným a pomohla před pár lety zvládnout dětský generační baby boom. Bambino po 26 letech ukončilo činnost. Čtyřiadvacet týmů se ve Starém Bohumíně zapojilo do otevřeného mistrovství České republiky v klasickém silovém trojboji Masters. Český svaz delegoval k jeho pořádání oddíl místní Viktorie. Na těchto záběrech sledujeme první disciplínu – dřeb. K nejzajímavějším patřila skupina mužů M1 ve věku 40 až 50 let. Váhačenky se v několika případech dostala vysoko nad 200 kg. Pavel Fučík ze Sokola Pohořelice dřepnul nejvíc 275 kg. Napříč soutěží padlo rovnou 7 českých rekordů. Starobohumínské Viktorce se daří. Na jiné soutěži, na mistrovství republiky žen, vybojovala její závodnice Natálie Plevová v kategorii žen do 72 kg stříbro s celkovým výkonem 352,5 kg. Oddílová kolegyně Denisa Turková dosáhla mezi ženami do 52 kg na bronz. Pomazánky, sladké krémy, originální toasty a to všechno v knihovně. Slyšíte správně. Její dětské oddělení dávno není jen o knížkách a časopisech. Na podzim přišlo s novinkou v podobě hravého vaření pro holky a kluky, včetně těch nejmenších. Bezpečné kuchtění, bezpečení nebo smažení mladou generaci nadchlo. Schází se jednou měsíčně. Dětmi milovaný muffin jako základní kuchařský kámen. A teď ho, jak by řekli puberťáci, vytuníme, aby byl cool. Protože zrovna byl Halloween, volba dnešního workshopu je jasná. Kuchtíci se pouštějí do výroby strašidelného dezertu. Dělali jsme vlastně cupcakey, plnili jsme je krémem barevným, takže holky dělali růžové, kluci dělali modré, dávali jsme tam banán dovnitř, nahoru jsme to zdobili vlastně vnitřkem toho muffinu, které vytvořili posypku toho muffinu, jakoby to vypadalo jako hlína. V loni dětské oddělení bodovalo s originálními pokusy. Cyklus Kuchtíci je pokračováním myšlenky propojit zábavu s poučením. Tipy na recepty a výrobky děti hledají v knihách, časopisech, na internetu. První a druhý díl navštívila pokaždé 20 zájemců. Měli jsme jako smetanu, dělali jsme do toho tvaroh a míchali jsme a cukr jsme do toho dali, potom barvu. Vaříš a je u toho zábava. Střídáme to, jeden měsíc děláme slané, další měsíc sladké, takže příště bude následovat něco slaného. Kulinářský workshop měl premiéru v září, kdy kuchtíci vyráběli mrkvovou pomazánku pro obložené toasty se šunkou, sýrem a zeleninou. Recepty dětské oddělení vybírá tak, aby je zvládli náctiletí i ti mladší. Chceme děti zahrnout do toho, aby se vůbec naučili pracovat vůbec s kuchyňským nářadím. Je to vlastně základní krájení, nějaké strouhání, i jakoby strouhání na struhadle. Minule jsme vlastně strouhali mrkev, tak si děti vůbec vyzkoušeli, jak s tím struhadlem pracovat, takže spíše i takovéto dovednosti vést jakoby děti k tomu kuchtění. Školáci se budou věnovat taky etiketě při stolování a vyrábět z papíru doplňky. Ve tvůrčí dílně se zhotoví pravou kuchařskou čepici a prostírání. Další díl Kuchtíků bude 28. listopadu. Kilometr a 300 metrů dlouhý úsek stezky pro pěší, cyklisty a inline bruslaře kolem Verbického jezera má asfaltový povrch. Stavební firma v týdnu dokončila pokládku Živice. Jde o čtvrtou etapu takzvaného zokruhování pro turistické účely. Zbývá dokončit krajnice a terénní úpravy. Práce by mohly skončit z kraje prosince, tedy o 3 týdny dříve oproti původním plánům.
Místo bylo specifické, stavbaři použili tři typy technologií. Bohumín za úsek zaplatí 4,5 milionu korun. Úplně poslední letošní položku hlásí taky městské chodníky. V týdnu začala oprava 170 metrů dlouhého úseku na takzvaném drátovenském nadjezdu. Starý popraskaný litý asfalt odstraní a nahradí novým, plus nové plechování a lokální vysprávky obrub. Náklady 300 tisíc. Ani v době elektronických médií a sociálních sítí nepřicházejí tištěné městské noviny o své čtenáře. Ty bohumínské vycházejí 29. rokem. Od letošního 20. čísla redakce zvýšila množství výtisků z původních 5000 kusů na 6000. Větší množství se projevilo ve všech distribučních bodech. Těch je po celém městě skoro 30, v Dolní Lutyni a Rychvaldu dalších 6, v obchodech a dalších veřejně přístupných místech. Radnice se pro navýšení počtu výtisků rozhodla na základě zpětné vazby. Z některých stojanů zásoba občas zmizela i za méně než 24 hodin. 14 deník Oko vychází zdarma. Série zajímavých koncertů spolku Odrberg pokračovala nad žánrovým večerem. Pozvání bohumíňáků přijal ansábl Flair s uměleckým vedoucím a cymbalistou Janem Rokitou. Kapela vychází z moravské tradice, nicméně je proslavená tím, jak vytříbeně umí sáhnout a vybrat to nejlepší k textové či melodické inspiraci z hudby Slezska, Slovenska, Rumunska či Moldávie. Hudba lidová je v jejím podání v symbióze s muzikou vážnou. Zárukou kvality je jméno uměleckého vedoucího ansámblu Flair a cymbalisty Jana Rokity, spjatého s folklorními koncerty na frekvencích ostravského rozhlasu. 24. listopadu bude hostem ve Starém Bohumíně jazzová legenda Laco Déči. 18. prosince pak mladá zpěvačka Elis Mraz. Srpen 1999. Tehdy se vám poprvé představila vaše televize. Televizní informační kanál Bohumín. Už 20 let vás vítali týden co týden s novými zprávami naši moderátoři. Už 20 let vám přinášíme důležité informace z vašeho města. Už 20 let jste našimi rovnocennými partnery. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi. V základní škole ČSA v Novém Bohumíně dokončují novou přírodovědnou naučnou stezku. Škola na ní získala státní dotaci. Do vybudované badatelské zahrady na podzim zahradníci vysadili bylinné a keřové patro. Výuku ve třídě tak budou učitelé moci kombinovat s pozorováním přírody doslova jen pár metrů od učeben. Prázdný prostor s trávníkem a několika málo keři. Ještě letos v březnu stav plochy mezi dvěma pavilony sídlišní školy ze 70. let minulého století. Na jaře se do práce pustila vybraná stavební firma a po ní zahradníci. Na jaře začaly práce tady s tím krásným látovým chodníčkem a vlastně teďka na podzim byly osazené rostliny, informační tabule. Zahrada už je úplně kompletní nebo ještě některé drobnosti chybí? Tak ještě chybí tady vysadit pár stromů, dodělat kompostér a osadit na informační tabule právě informace o jednotlivých rostlinách. K dominantám zahrady patří smíšený trvalkový záhon a stejně tak pastva pro motýly a včely. V ní najdeme například dnes tolik populární levanduly. Na jaře vyraší květnatá louka, přibydou lavičky k posezení. Zahrada bude přírodního charakteru, tak aby nalákala spoustu hmyzu, možná i ptáčků, no a bude sloužit k výuce žáků. Bude pojetí zahrady celoroční pro výuku? Určitě celoroční. V zimě tu půjdeme aspoň krmit ptáčky, ale na jaře a na podzim budeme pozorovat pučící přírodu a potom přírodu, která se snaží usnout na zimu. Hlavně chtěli jsme zkrášit tenhle ten prostor a zatraktivnit výuku pro naše děti, protože přece jenom trendem je badatelská forma výuky a chceme, aby ta výuka byla pro děti atraktivní a myslím, že ten prožitek, kdy uvidí kvetoucí květiny na jaře, informační tabule, takže uvidí tu výuku v praxi. Keřové patro zastupuje například nevšední druh šeříku, vajgélie nebo zlatice. Ze stromů zmiňme okrasnou třešeň a taky středně vysoký listnáč svitel latnatý. Stezkou provede 6 naučných panelů, včetně jednoho s popisem fungování kompostu, jsou ve výrobě.
Chtěli bychom hlavně potom mezi našimi druhými dvěma pavilony rozšířit o další tady takovou pěknou přírodní zahradu a uvidíme, jestli nám příští rok vyjde projekt na tuhletu věc. Státní fond životního prostředí poslal na aktuální etapu zahrady 350 tisíc korun. Zbytek asi 80 tisíc uhradí město a škola. V plné síle se prostor představí příští rok na jaře a v létě. Zastupitelé Bohumína budou rozhodovat o věcech veřejných. Mimo jiné je čeká schvalování rozpočtu města na příští rok. V pondělí 11. listopadu jednání začíná ve 14 hodin. Vysíláme ho v přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Čerstvé potraviny a produkty regionálních výrobců. Oblíbený slezský rynek hlásí další pokračování. Na náměstí před radnicí ve středu 13. listopadu od 8 do 16 hodin. Losování tomboly tradičně v 15:30 odpoledne. Bohumín volí pěveckou Star 2019. Písničková soutěž pro žáky základních a středních škol, solisty i skupiny. Přijďte fandit. Do kina K3 ve čtvrtek 14. listopadu od 16 hodin. Na křídlech vzpomínek, to je knížka věnovaná lidem z Bohumínska, kteří za války působili u britského královského letectva. Publikaci vydává spolek Mariška. Křest proběhne v jeho salonu na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v pátek 15. listopadu od 17 hodin. Celovečerní pásmo špičkových filmů o extrémním lyžování, zimním lezení, skialpinismu a dalších zimních radovánkách. Snow Film Fest v knihovně v pátek 15. listopadu od 19 hodin. V programu například český dokument Střípky ze života horolezce. Psí útulek ve Větrné ulici v Šunichlu se připravuje na zimu a pořádá brigádu dobrovolníků. Pomocnou ruku můžete podat nejen k úklidu kotců. V sobotu 16. listopadu od 9:30 dopoledne. Podrobnosti na Facebooku útulku. Pro dnešek je to ode mě z Bohumína všechno. Za týden ve stejný čas a na stejném místě na viděnou. Retro je zase v kurzu, a to nejen v oblékání, ale hlavně v kuchyni. A tak vás aktuální díl soutěžního magazínu Kdo ví odpoví zavede do kavárny Bastien Café, kde se od pondělí 28. října do neděle 3. listopadu budou ve velkém degustovat retro zákusky. Nový díl nabídne i sladkou soutěžní otázku. Ta zní, podle které literární postavy se jmenuje jeden český retro desert. Odpovídat můžete až do neděle 17. listopadu. Jsme tady s vámi již 20 let. Po celý rok 2019 vám budeme přinášet pohledy do historie naší televize i našeho města. Sledujte výběr zpravodajských reportáží aktuálního období z roku 2000. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi. I díky vám jsme tady již 20 let. My slavíme, ale dárky dostanete vy. Zapoj se aktivně a natáčej videa z dění ve svém okolí jako B-reportér. Ta nejlepší videa odvysíláme. Všechny B-reportéry zařadíme do slosování o hodnotné ceny. Oslavte 20 let Bohumínské televize spolu s námi.